Dámy a pánové, milí hosté, jsem velice rád, že vás mohu opět přivítat, podobně jako jsem to učinil včera, a to nejenom jménem svým, ale jménem pana rektora Masarykovy univerzity, pana profesora Martina Bareše, a vítám vás na druhém odpoledni Mendlových dnů, čtvrtého ročníku Mendlových dnů. A jsem velice rád, že můžeme mít dnes jaký takový vrchol těch Mendlových oslav, těch Mendlových dnů. A je mi velikou ctí a jsem opravdu velice rád, že zde mezi námi mohu přivítat paní Danu Drábovou. A jsem moc rád, že přijala pozvání do Brna, že přijala pozvání Masarykovy univerzity do opatství a že dokonce se nám přizpůsobila tak trochu, protože bude mluvit samozřejmě o své milované energetice, ale také o vodě. Takže ta přednáška bude věnována vodě a energetice. A já na úvod ještě s dovolením přečtu kousíček článku, který jsem si vytiskl z Českého rozhlasu, je to článek, který vyšel nedávno, od Jiřího Leštiny a který popisuje působení paní Drábové. Ona ho možná zná, je tam nazvána Atomovou lady a říká se v tom článku, že už je v tom úřadě Státního úřadu pro jadernou bezpečnost, jak jistě víte, 23 let, což znamená mimo jiné, že byla v úřadu a je v úřadu přes 11 premiérů a že je nejdéle sloužícím nejvyšším úředníkem, respektive úřednicí ve vrcholné instituci státu. A ten citát zní takto a já ho schválně jsem si vybral, schválně ho tady přečtu, protože jsem chtěl ocenit ještě jednu podstatnou část její činnosti. Paní Drábová neuvázla v labirintu sofistikovaného jaderného oboru ani v ponorce svého úřadu. Ve světě vysokého úřednictva se stala unikátním fenoménem, když po útoku na Ukrajinu se na sociálních sítích pustila s jadrností a přímočarostí do demaskování Putinových lží. A ještě jeden citát. A co je nad jiné cennější, jak Drábová s veškerou vahou své jaderné erudice čelí jedné z nejzáludnějších zbraní Putinovy hybridní války, založené na vyvolávání strachu a paniky z jaderného ohrožení. Tolik citáty, tolik úvodní slovo, tolik představení. Slovo má Dana Drábová. Prosím. Dámy a pánové, dobré odpoledne. Velmi ráda jsem přijela do Brna. Je mi ctí, že mohu vystoupit se svým povídáním v takto významné lokaci, s velkou vazbou na historii, ale i současnost. Je mi rovněž ctí, že mohu s vámi sdílet některé myšlenky na téma voda a energie, voda a energetika. Uvidíme v průběhu toho mého povídání, že tyto dva fenomény se navzájem velmi úzce ovlivňují, protože bez dostatku energie bychom neměli vodu a bez vody bychom nedokázali získávat energii pro naše potřeby. Když dovolíte, já si tady zadeponuju ten mikrofon. Posunu se sem, abych dokázala dobře ovládat svoji prezentaci, kterou jsem si pro tohle téma připravila. Pan prorektor zmínil, že zadání nebylo úplně rutinní pro mě, tak tahle prezentace má na Mendelových dnech svoji světovou premiéru.
Začneme zdánlivě odtažitě, protože se budeme se bavit o energii. Energie je něco pořád pro nás dostatečně záhadného. Richard Feynman ve svých famózních přednáškách o fyzice většinou začínal semestr tím, že řekl, skoro všemu rozumíme. Ale co je to energie, to umíme jenom opisně. My si vzpomeneme na hodiny fyziky na základní střední škole a na tu definici energie je schopnost konat práci. Ale ono je to daleko komplexnější. Energie je schopnost měnit věci, měnit dění v celém vesmíru, na Zemi, od elektronu až po hvězdy. Energie je rovněž obsažena v každém záření. Dá se říci, a geniálně to popsal svou notoricky známou dneska rovnicí, E se rovná MC na druhou Albert Einstein, že všechno na světě, i my samotní, jsme kombinací hmoty a energie. A abychom získali jedno nebo druhé, musíme na to přeměnit tu druhou komponentu. Energii nezíská... No já tam nebudu vidět takhle. To se vám omlouvám. Tak dobře, já si vezmu ten mikrofon do ruky zase. Omlouvám se za technickou vsuvku. A už to dokonce i mluví. Skončili jsme tedy u toho, že abychom získali energii, musíme na ní přeměnit hmotu. Tak toto rovnítko mezi hmotou a energií udělala teorie relativity na začátku 20. století a od té doby se snažíme stále více tuhle tu jednoduše zapsatelnou, ale jinak nejednoduchou vazbu pochopit. Ale vraťme se do praktického každodenního života. Zopakuju tu větu. Abychom dokázali měnit svět okolo nás a přizpůsobovat ho našim potřebám, potřebujeme energii. Bez energie můžeme dříve nebo později zapomenout na to, že se napijeme, že se najíme, že se ohřejeme, že se budeme nějakým rozumným způsobem dopravovat, že nám bude poskytnuta alespoň adekvátní, když ne špičková, zdravotní péče. Ale s energií spolu souvisí takové pojmy, jako je svoboda, nezávislost, demokracie, tržní hospodářství, uspořádání společnosti, které nazýváme demokracií, velmi závisí na alespoň přiměřeně spravedlivém přístupu všech k energii. Dá se tedy říci, že energie byla, je a bude jedním ze základních faktorů vývoje jakékoliv civilizace. Přístup k energii spolu určuje kvalitu našeho života a tím i kvalitu civilizace. Zatím v zaznamenané historii lidstva byl-li vyčerpán nebo skoro vyčerpán jeden zdroj energie, byla vždycky k dispozici naše inovativnost a flexibilita a posunuli jsme se ke zdrojům jiným, které nám umožnily dosáhnout dnešní technologické úrovně a velmi, velmi vysoké kvality života, aspoň v té naší části světa. Je dobré si připomenout, že energie rovněž spolu rozhoduje o národní bezpečnosti. Zmínili jsme bezpečnost.
Stále častěji slyšíme energetická bezpečnost. Co to tak může být? Jak to zase definovat? No musíme zase opisně. Dá se říci, že energetickou bezpečnost máme zajištěnu, když máme energii dostupnou ve správném množství, na správném místě, ve správném čase, ve správné formě. A v poslední době se k tomu přidává něco, co nám dělá stále větší starost, totiž za správnou cenu. Co míníme správnou cenou? Správnou cenou míníme to, že cena, za kterou si opatřujeme energii, nevytváří příliš hluboké, příliš výrazné rozdíly mezi jednotlivými skupinami populace, nevytváří příliš velké skupiny, které by trpěly energetickou chudobou, to znamená skupiny lidí, kteří musí velmi vážně uvažovat o tom, jak si zatopí, nakolik budou své obydlí vytápět, nakolik stupňů, jestli mají raději vařit nebo svítit. Já to schválně bagatelizuji, ale v každém případě se nám ve společnosti vyskytuje stále více lidí, kteří takovéhle vážné starosti mají. A poslední věc k energetické bezpečnosti. Energie by měla, vzhledem k tomu, že je nás na téhle planetě stále více a zdroje té planety zatím z hlediska našeho poznání a technologií, které máme k dispozici, jsou omezené, tak ta energie by měla být rozumně přátelská k lidem a k přírodě. Jinak to ta planeta nebude schopná dlouhodobě podporovat. Ráda bych vám ukázala, jak souvisí dostupnost energie a kvalita života. Na obrázku na X-ové ose vidíme spotřebu energie v gigajoulech za rok na osobu. Na Y-ové ose index lidského rozvoje neboli Human Development Index, což je ukazatel, který vytvořila si Organizace spojených národů pro to, aby mohla porovnávat kvalitu života v jednotlivých zemích. Human Development Index je komplexní ukazatel, složený ze řady dílčích ukazatelů, jako je doba dožití, dětská úmrtnost, přístup k očkování, přístup ke vzdělání, míra gramotnosti, ještě řady dalších. Čím vyšší číslo, tím lépe se v té dané zemi žije. Co nám ten graf říká? Můžeme z něj vyčíst řadu informací. První, do nějakých zhruba 120, možná 150 gigajoulů za rok, vidíme velmi silnou závislost mezi kvalitou života, reprezentovanou tím HDI, a dostupností energie. Někde okolo těch 150 gigajoulů za rok se ta křivka začíná nasycovat. Přeloženo, další zvyšování spotřeby energie nebo dostupnosti energie už nemá tak významný příspěvek ke kvalitě života. Můžeme se zeptat, kde na té křivce se nachází Česko. Tak zhruba na úrovni Japonska nebo Německa, to znamená se spotřebou energie nějakých 180-190 gigajoulů za rok. Což znamená, že už se nacházíme v té nasycující se části křivky a stojí za to uvažovat, kde bychom mohli naše energetické potřeby racionalizovat a něco ušetřit. Poslední informace, a ta je pro ten dnešní svět také velmi důležitá. Vidíme řadu zemí,
A některé z nich jsou i velmi lidnaté. Příklad mu Pákistán, anebo dnes nejlidnatější země světa Indie, které mohou svým lidem zajistit energii v množství, s jakým žili první zemědělci 10 000 let před Kristem. To není úplně jednoduchá a dobrá zpráva. Proč? Protože v dnešním informačně propojeném světě všichni tihle vidí, jak také mohou žít lidé v zemích, kde ta energie je dostupnější. Ještě z větší části pochází, anebo v minulosti pocházela z fosilních paliv, těžených právě v těchto zemích, které sami dostatek energie svým lidem nabídnout nemohou. Ještě jeden pohled do historie, no ono jich bude ještě více, ale teď, co se týká spotřeby energie, roční světová spotřeba energie ještě před 200 lety byla v porovnání s dneškem velmi nízká. A prakticky byla pokrývána spalováním biomasy. Malou část tvořila práce lidských svalů a svalů zvířat. Nějakou část energie větru a vody, ale v tomhleto měřítku to prakticky nelze znázornit. Až přišla průmyslová revoluce a parní stroj. A parní stroj umožnil mimo jiné také těžbu uhlí z větší hloubek. Tím pádem umožnil využívání velmi koncentrované energie, koncentrované ve srovnání s energií biomasy. A vidíme, jak začala spotřeba energie krok po kroku a ve druhé polovině 20. století velmi dynamicky narůstat. Ten parní stroj také mimo jiné umožnil přenesení té nejhrubší, nejtvrdší námahy v manufakturách z lidí na stroje a umožnil lidem věnovat se například rozvoji osobnímu více, než to bylo možné předtím. Ono skoro všechno souvisí skoro se vším. Ještě pár poznámek. Dnes nejdůležitější geopoliticky, ale i z hlediska energetiky a dalších odvětví fosilní palivo je ropa. A vidíme, že ropa začala nabývat na významu až po druhé světové válce. Za to velmi rychle. S ropou v ruku v ruce šlo využívání plynu a dnešní kvalitě života, tak jak jsme na ní skoro automaticky zvyklí, se podařilo dosáhnout díky fosilním palivům, a to zejména uhlí. My máme tendenci si ho ošklivit z různých důvodů, zejména co se týká té přátelskosti k životnímu prostředí, ale dá se říci, že bez fosilních paliv by tady kvalita života tak, jak jsme na ní zvyklí, těžko byla. Voda. První poznámka k vodě. Uvidíme za chvíli, že vodu lidé využívali od starověku, její kinetickou energii, ale více nabyla na významu ve chvíli, kdy začala elektrifikace a byly spouštěny první vodní elektrárny na konci 19. století. V polovině 20. století se do toho portfolia energetických zdrojů přidala jaderná energetika a tak jako vidíme tu nesmělou zelenou část toho grafu, to jsou obnovitelné zdroje, jako je energie větru a energie slunce. Tohleto měřítko nám zase moc dobře neumožňuje ten jejich podíl vidět, i když ten podíl je rostoucí.
Lidé, jak už jsem zmínila, vodu využívají k vykonávání práce již tisíce let. Řekové používali vodní kola k mletí pšenice na mouku. Máme zachována vodní kola, která jsou stará přes 2000 let. Egypťané zdokumentovaně používali Archimedovy vodní šrouby k zavlažování a čerpání vody ve 3. století před naším letopočtem. Česká stopa. V pozdním středověku se stále zvyšovala potřeba a poptávka po kovech a bylo třeba je těžit ze stále větší hloubek a staré těžební metody přestaly vyhovovat. To znamená, že horníci začali používat vodní kola k čerpání vody z dolů, k drcení rudy, k pohonu měchů, vysokých pecí a k pohonu kladiv v kovárnách. Ta ilustrace a řada dalších pochází z knihy Jiřího nebo Georgia Agricoli, který působil dlouhá léta jako důlní inženýr na panství Šlíku v Jáchymově. A ve své knize Dere Metallica popsal řadu metod, jak využít energii vody. Ale nejen to, ale protože naším dnešním tématem je energie vody, tak jak se vyvíjela technologie používání energie vody v hornictví, dodnes hojně citovaná zejména ve Spojených státech amerických kniha 12. knih o hornictví a hutnictví Jiřího Agricoli. Posuňme se do současnosti a podívejme se na to, jak vypadá energetika v posledních, řekněme, 50-70 letech. Začneme rokem 1973, což je specifické a významné, protože to byl rok prvních ropných krizí v souvislosti s jomkypurskou válkou. Vidíme na tom obrázku celkovou spotřebu primárních zdrojů energie. A když se podíváme na dnešní hodnoty, tak vidíme velmi významný nárůst. Co vidíme dál? Ten nárůst je tažen fosilními palivy, tedy ropou, uhlím a zemním plynem. Ani náhodou nevíme, i když se snažíme, čím bychom ta fosilní paliva nahradili. A vidíme tam také ostatní primární zdroje, jako je energie jaderná, jako jsou obnovitelné zdroje. Tady vidíme dosti významný nárůst oproti tomu roku 1973. Poptávka po ropě. Opět obrovský nárůst proti tomu roku 1973 v těch rozvinutých ekonomikách, ke kterým patří země Evropy, včetně Česka, Severní Amerika. Ten nárůst není tak významný jako v rozvojových zemích. Ropa 21. století, totiž elektřina. Tady se dá předpokládat, že ten nárůst, poznámka pod čarou, elektřina není primární zdroj, to znamená, vyrábí se z těchto primárních zdrojů, prakticky ze všech. Ale vidíme, jak ta poptávka po elektřině prudce roste. Když tady vidíme obnovitelné zdroje, tak převážná část jsou vodní elektrárny. Zcela bezkonkurenčně nejvýznamnější obnovitelný zdroj pro výrobu elektřiny. Ještě se můžeme podívat, jak rostla poptávka po elektřině v uplynulých, řekněme, 30 letech. A ten růst se nezastaví. Ten růst se bude
pravděpodobně dále zrychlovat. Dá se říci, že ten, kdo nám může odepřít elektřinu, nás může dostat do velmi svízelné situace a ještě vzletněji řečeno, dá se říci, že při dnešním stavu vědomostí, znalostí a technologií můžeme skoro všechno, na co si vzpomeneme, ale zejména ve městech bez elektřiny můžeme jen velmi málo. Rok 2021 ve světě bylo vyrobeno 27 000 terawatt hodin elektřiny. Pro kontext, Česká republika zatím ročně vyrábí asi 80 terawatt hodin. Takže to jenom, abychom viděli, jak vlastně málo Česká republika do toho světového vyrobeného množství a té světové potřeby přispívá. Podívejme se nyní na některé země z hlediska toho, jak si opatřují elektřinu. Elektrárny rozdělíme do tří skupin. Ta šedá část, elektrárny spalující fosilní paliva, ta růžová část, elektrárny jaderné, modrá část, obnovitelné zdroje, dominantně, zcela dominantně kombinace větrných a vodních elektráren. Nemáme čas na to, abychom tenhle poměrně informativní obrázek probírali do detailů. Zmíním jenom některé z těch zemí. Polsko. 80% uhelných elektráren pokrývajících spotřebu v Polsku a zhruba 17% kombinace vody a větru a baltu. Japonsko. Po havárii jaderné elektrárny Fukushima muselo výpadek vzniklý odstavením jaderných elektráren, které jen velmi pomalu uvádí zpátky do provozu, nahradit dovozem skapalněného zemního plynu a rozvojem zejména větrných elektráren. Jestli si někdo myslí a hudrá, že v Evropě je elektřina drahá, poslala by ho a příští týden se tam na chvíli přesunu do Japonska. Světově. V roce 2020 61% elektřiny pocházelo z těch 27 000 terawatt hodin z plynových a uhelných elektráren, zhruba 10% z jaderných a zhruba 29% z obnovitelných zdrojů. Naprosto dominantní, pořád to budu opakovat, co se týká obnovitelných zdrojů, je voda. Česko. Nejsme na tom tak špatně. Hodnotíme-li to portfolio zdrojů z hlediska toho, jak je přátelské k životnímu prostředí, tedy zejména z hlediska emisí z jednotlivých typů elektráren. Snažíme se mít co největší podíl nízkoemisních elektráren, což jsou v České republice zejména elektrárny jaderné a v nějaké míře jsou velké snahy tenhle podíl zvyšovat obnovitelné zdroje. Ku podivu těch 12% není jako v jiných zemích tvořeno primárně kombinací vody a větru, ale kombinací vody a fotovoltaických elektráren. Potenciál větrných elektráren se v České republice využívá zatím velmi málo. Porovnejme se s naším sousedem, který nás v mnoha aspektech ovlivňuje. A porovnáváme-li tu míru nebo ten podíl nízkoemisních zdrojů,
tak vidíme, že ve srovnání s Německem na tom vůbec nejsme tak špatně. Pořád je to tak zhruba, jak v Česku, tak v Německu půl na půl. V Německu se ta situace ještě trochu zhoršila v neprospěch nízkoemisních zdrojů, protože Německo odstavilo na základě politického rozhodnutí své jaderné elektrárny, o tuhle část přišli a nenahrazují ji obnovitelnými zdroji, nahrazují ji zejména elektrárnami plynovými a uhelnými. Ještě tři země zmíním, a to jsou země, které mají z hlediska závazku o omezování vlivu člověka na klima a v té oblasti, které se říká net zero, do roku 2050 skoro odpracováno. Francie, 70 skoro procent nízkoemisní elektřiny z jaderných elektráren, zhruba 24 % kombinace vody a větru. Švédsko, velmi podobná kombinace, menší podíl jaderných elektráren, větší podíl elektráren vodních a větrných. A vidíme, že Švédsko má odpracováno, co se týká net zero. No a Norsko, to je úplně z tohohle pohledu ideální, pokud něco na světě je ideální země, protože má 99% nízkoemisní elektřiny z vodních elektráren. Podívejme se na to, a zase začneme v tom roce 1973, jak se vyvíjela výroba ve vodních elektrárnách. Vidíme, že ten nárůst byl poměrně významný, se zhruba 1300 terawatt hodin na zhruba 4300 terawatt hodin. A vidíme země, které začaly velmi intenzivně potenciál vodních elektráren využívat, to znamená Čína, obě Ameriky, A dá se říci, že v zemích sdružených v Organizaci pro ekonomickou spolupráci a rozvoj ten potenciál vodních elektráren je prakticky vyčerpán. Ale velký potenciál je v těch rozvojových zemích. Tady to vidíme ještě v trochu jiné prezentaci, ale to, co je na tom důležité, je to, že ta celková produkce, když si připomeneme těch 27 tisíc terawatt hodin, tak u těch vodních elektráren je poměrně solidní. Šampioni. Zmíněné Norsko s obrovským podílem vodních elektráren, když se vám bude zdát, že ta čísla nesedí, tak protože to není úplně nafitováno na stejný časový okamžik. Takže významně pokrývá svoji poptávku po elektřině z vodních elektráren také Brazílie, Kanada, Turecko a tak dále. Vidíme, že největším producentem elektřiny z vodních elektráren je Čína. Ovšem, vzhledem k tomu, jaká je v Číně poptávka po elektřině, tak ani tohle poměrně vysoké číslo. Vzpomeňme si, že ročně něco přes 4 000 terawatt hodin světově neznamená pro Čínu víc než třetinu pokrytí poptávky. Znova připomenu, že co se týká nízkoemisních zdrojů elektřiny, šampionem a zdrojem s největším potenciálem jsou vodní elektrárny. Následovány jadernými, větrnými, solární elektrárny se poměrně dynamicky rozvíjejí, ale z velmi nízké základny. Takže jejich podíl je pořád ještě poměrně dost malý. Dá se říci, že zásobování energií závisí na vodě. A zpětnovazebně, zmínila jsem na začátku, zásobování vodou závisí na energii.
Tahle ta vzájemná závislost se bude v nadcházejících letech prohlubovat a bude to mít významné důsledky jak pro energetickou, tak pro vodní bezpečnost, tedy dostupnost energií a dostupnost čisté vody. Jsou dneska už regiony, kde každý z těchto zdrojů čelí rostoucím nárokům, omezením v důsledku hospodářského populačního růstu a změny klimatu. Tepelné elektrárny, tedy uhelné, plynové, jaderné, jsou obrovskými spotřebiteli vody. Ale i paliva nebo technologie, které používáme k dosažení přechodu k nízkoemisní energetice, by mohly, pokud nebudou správně řízeny, zvýšit vodní zátěž a nebo být dostupností vody omezeny. Některé nízkouhlíkové technologie, větrná, fotovoltaická energie, vyžadují poměrně málo vody. Jiné, jako jsou biopaliva nebo koncentrační sluneční energie, zachycování, využívání, ukládání uhlíku, jsou na vodu poměrně hodně náročné. Stále více se mluví o vodíkové ekonomice, o vodíkové energetice. Elektrolýza k výrobě vodíku bude opět velkým spotřebitelem vody. V posledních zhruba 5 letech jsme viděli, že suchá po celém světě způsobila, že vodní elektrárny musely svou výrobu omezit. A já vám na samý závěr ukážu, jak se předpokládá, že se bude vyvíjet spotřeba vody, co se týká energetického sektoru. Tady máme miliardy kubíků, které jsou odebrány elektrárnami z přirozeného koloběhu vody. A vidíme, že nejnáročnější biomasa, dále potom fosilní paliva, výroba vodíku a také svou roli zde hrají zmíněné jaderné elektrárny. Můžeme se podívat, tohle jsou výsledky jedné z mnoha studií, kolik vlastně litrů vody je třeba, chceme-li vyrobit megawatt hodinu elektrické energie. A máme to od zhora. Biomasa, vodní elektrárny, tedy zejména velké přehrady, lehké topné oleje, jaderné elektrárny, u těch se na chvíli zastavím, potřebujeme zhruba 2 kubické metry vody odebrané ze zásobníku vody nebo stoku na výrobu 1 megawatt hodiny elektřiny. Velmi podobně, říkali jsme, že ty tepelné elektrárny jsou podobné na tom uhlí a další elektrárny. A vidíme to, co už jsme zmínili, i plynové elektrárny jsou srovnatelné s jadernými a uhelnými. A vidíme poměrně nižší potřebu vody pro elektrárny fotovoltaické a větrné. V roce 2013 pan doktor Ansorge z Vodohospodářského ústavu TG Masaryka udělal takovou statistiku potřeby vody pro některé naše provozovny a vidíme, že ta čísla velmi hezky sedí s tím, co nám ukázala jedna ze světových studií. To znamená pro výrobu 1 megawatt hodiny v jaderných elektrárnách potřebujeme zhruba 2 kubíky vody. Vzpomeňme na těch 80 terawatthodin celkové výroby v Česku. V jaderných elektrárnách se vyrobí něco okolo 40%, takže ta spotřeba vody je opravdu velmi významná.
A i v Evropě pocítili všechny elektrárny, ale zejména ty tepelné elektrárny, včetně jaderných, suchá léta, tady pár ilustrativních obrázků od toho, jak vypadala suchá období v roce 2022 na různých místech Evropy. Francie, která využívá největší podíl jaderných elektráren a stavěla je buď na pobřeží moře, anebo na březích velkých řek, a tam je ta potíž, protože ty, které byly postaveny, jsou postaveny na březích velkých řek, například na Róně nebo na Garoně, se setkaly s poměrně velkými problémy, protože chladí v takzvaném otevřeném cirkulačním okruhu. Otevřený cirkulační okruh neznamená, že by ta chladící voda byla potřeba pro chlazení reaktoru, ale je potřeba pro takzvaný terciální okruh, který zajišťuje dobré podmínky pro výrobu elektřiny. Takže tam, kde je přístup k vodě omezený, nebo kde jsou prioritou environmentální estetická hlediska, lze u konvenčních reaktorů zvolit suché chlazení. Jak nám název napovídá, spoléhá se tenhle typ chlazení na vzduch, jako na médium přenosu tepla, nikoli na přímé odpařování z okruhu kondenzátoru. Suché chlazení znamená, že je dosaženo minimálních ztrát vody, a tím pádem je jedním z možných řešení nedostatku vody, zejména ve vodních tocích, tedy nebo v nádržích pro budoucnost. Poslední věc, tady příklad, jak může vypadat klasické chlazení, tak jak ho známe z našich elektráren, které potřebují chladící věže, a jak může vypadat, jeden typ toho suchého chlazení. A vidíme, že ta úspora vody může být skutečně velmi významná, aniž by měla příliš velký význam na výkon té elektrárny, nějaké ztráty kvůli spotřebě velkých větráků, které ženou ten vzduch ochlazující kondenzátorové trubky, tam je, ale přesto ta úspora vody asi za to stojí a bude třeba o ní uvažovat. Dámy a pánové, připravila jsem si pro vás takovou mozaiku, nevím, jak se vám zdála souvislá, abych se vyrovnala s tématem voda a energie. Snad jsem vás úplně nesklamala. Děkuji vám za pozornost. Tak já se zeptám, jestli máme ještě jeden mikrofon. Dobře, výborně. Jak asi tušíte, tak program nekončí a počítali jsme s tím, že po přednášce bude následovat diskuze, můžete klást otázky, eventuálně nějaké kratší komentáře, ale prosím, buďte pokud možno struční, přesní, výstižní v těch vkladení otázek. Takže můžeme asi to spustit, kolegyně má mikrofon, prosím, použijte ho, pokud se chcete něco zeptat. Tak, otevírám diskuzi, máte-li otázky. Já jsem předpokládal, že budete mít, tak prosím. Raz, dva, tři. Já jsem se chtěl zeptat, jaký vliv na spotřebu bude mít zákaz spalovacích motorů v roce 2030 v EU a jestli jsme schopni, nebo jaký je potenciál
u nás ve větrné energii a třeba solárních panelech, tak abychom dosáhli těch cílů, kterých máme dosáhnout v roce 50? Předpokládá se a modely, třeba i Gubno, ukazují, ale také ČEPS, že pokud máme zajistit alespoň střední, nikoli maximální integraci jednak tepelných čerpadel pro vytápění a jednak elektromobilita, nejsou to žádné přehnané odhady, tak ta výroba elektřiny bude muset narůst těch 80 terawatt hodin na něco okolo 110. To je také poměrně, bych řekla, hlavolám, z čeho Česká republika by eventuálně dokázala tenhle ten nárůst pokrýt. Uvidíme. Z největší pravděpodobností bude nutno postavit 1, 2, 3 plynové elektrárny. Není třeba zavrhovat plyn kvůli tomu, co provedla různá schoda okolností a co provedl režim pana Putina v roce 2021 s cenami plynu. Plynu je na světě dost a vidíme, že jakmile jsme ho dokázali do Evropy dostat, tak ty ceny se uklidnily v tu ránu. K potenciálu větrné energetiky. V současné době něco okolo procenta naší spotřeby. Ten potenciál je odhadován někde k 10-15% v dohledné době. Problém je, že lokální komunity nejsou nakloněny tomu, že by se v jejich okolí ty větrné elektrárny stavěly. A jak tohle to dohodnout, to bude velký úkol do budoucna, protože jestli je něco relativně přátelské k životnímu prostředí, tak jsou to ty větrné elektrárny, když se u nás nevyrábějí. Protože jejich výroba, stejně jako výroba fotovoltaických panelů, nic hezkého z hlediska čisté energie není. Ale myslím si, že těch 15% je dosažitelných. Ono, když si čtete různé statistiky nebo predikce, tak je potřeba si dávat velký pozor na to, co porovnáváme. Protože řekneme-li si 15% v instalovaném výkonu, tak to vůbec neznamená, že bude 15% ve vyrobené elektřině, protože ten takzvaný load factor, to znamená doba provozu, jak větrných, tak solárních elektráren, je poměrně nízká. Dobrý den. Říkala jste o nárůstu spotřeby energie zhruba skoro o 50%, ale což znamená stavbu plynových elektráren, dalších jaderných zdrojů, ale zároveň, jaká je vlastně životnost současných bloků v Dukovanech a v Temelíně? Neubudou nám tyto zdroje? Tak dukovanské bloky mají odpracováno skoro 40 let. V roce 2025 rozhodneme, myslím tím náš úřad, o možnosti dalšího provozu. Provozovatel, tedy firma ČES, směřuje, jestli to dosáhne, to teprve uvidíme, ale směřuje k 60 letům, to znamená, že ty dukovanské bloky stávající by měly začít odcházet do penze někdy okolo roku 2045. To je 2000 MW instalovaného výkonu. Co se týká Temelína, je mladší o 20 let, to znamená, že by měl začít pomýšlet na zaslouženou penzi někdy okolo roku 2065. Uvidíme, jak se pohne
poznání, protože tu jadernou elektrárnu musíte kontinuálně modernizovat a udržovat tak, aby odpovídala bezpečnostním standardům. Ve Spojených státech amerických už jsou dvě jaderné elektrárny, které dostaly licenci na 80 let provozu. A finská elektrárna Loviza směřuje, tedy její provozovatel směřuje k 70 letům. Ale to je přání, pro které evidentně ti provozovatelé udělají všechno, protože při dnešních cenách elektřiny a na druhou stranu při nutných investicích pro výstavbu nových zdrojů a nejenom jaderných, ty stávající zdroje jsou opravdu velmi výnosné. Takže čím déle je budou schopni udržet v provozu, tím spokojenější budou a tím spokojenější bude i stát. Mě by zajímalo, zda v našich podmínkách může dostatek vody právě ovlivnit rozvoj jaderné energetiky. Já jsem tady schválně v závěru ukazovala tu možnost chlazení tou nucenou cirkulací vzduchu. To je, když si to představíte, tak je to vlastně takový chladič v autě. To znamená, ta voda se nespotřebovává, pohybuje se v uzavřeném okruhu těch trubek a chladí se zvenku vzduchem. A tam ta úspora je tak významná, nebo může být tak významná, že se můžeme dostat na 20% té původní spotřeby vody. Já bych se chtěl zeptat, vlastně pár dní zpátky se uzavřelo podávání přihlášek o tender do stavby dalšího bloku Dukovan a myslím si, že to i navazuje na další blok v Temelíně. Tak jestli právě se tam aspoň u některých těch přihlášek uvažuje to řešení pomocí toho suchého chlazení, nebo jestli... No. Zatím ne. Zatím ne, často v zadávací dokumentaci nepožadoval, ale možná, že k tomu přistoupí, bude-li například na Dukovanech chtít stavět více než jeden blok, který by pracoval v souběhu, aspoň dočasném, s těmi stávajícími. Na Dukovanech je totiž vzhledem k dostatku chladící vody v navodním díle Mohelno výkonové omezení, že se tam dá momentálně postavit blok o výkonu 1200 MW, který může a uchladí se pracovat v souběhu s těmi stávajícími čtyřmi. Pokud by ČES chtěl ještě v souběhu s těmi pěti bloky přidat ještě šestý, tak bude muset uvažovat o tom suchém chlazení. Dobrý den, rád bych se zeptal, jaký je váš názor na malé jaderné reaktory? Ta naše část světa se k ním svým způsobem upnula, protože se tady dlouhodobě, zejména v Evropě, ale i ve Spojených státech, nedaří stavět ty velké, tak aby to bylo v rozumném čase za rozumné peníze. Co k tomu říci? Ty reaktory s menším výkonem se určitě mohou stát součástí řešení, ale není to žádný všelék. Kombinace obnovitelných zdrojů a těch reaktorů s menším výkonem a těch velkých reaktorů je to, co můžeme do budoucna očekávat. U těch malých reaktorů nebo reaktorů s menším výkonem, oni některé z nich vůbec nejsou tak malé, třeba 300 MW, to už je skoro dukovanský blok, ale co můžeme si k tomu dneska říci, je to, že jakmile budou rozumně na trhu, což zatím nejsou, tak
tak určitě řada investorů si je do svého portfolia bude chtít zařadit, včetně investorů státních. Vidíme to v Polsku třeba, protože tam stát, konkrétně firma PGE, se zabývá stavbou 6, řekněme, velkých jaderných bloků, 1000 MW a více. Je podepsána smlouva s Westinghousem na 3 bloky v lokalitě Lubjatovo, blízko Žarnovce, ale PGE vytvořila také konsorcium s PKN Orlen, protože ty rafinérské a chemické podniky PKN Orlen jsou velmi energeticky náročné a tohleto konsorcium jmenuje se Syntos a ještě o něm hodně uslyšíme, protože míní pro svá zařízení, zejména ty rafinérie, postavit až 10 těch malých reaktorů do roku 2050. Takže jak říkám, oni se součástí řešení stanou krok po kroku, zejména co se týká možná náhrady uhlí v centrálním zásobování teplem a podobně. Ale nespoléhejme se na to, že za nás tahle ta technologie něco vyřeší. Dobrý den, já bych se vás chtěla zeptat, jak vidíte budoucnost elektrifikace a přechodu z fosilních paliv na nějaké ekologické zdroje, jestli to vlastně do budoucna je nějak možné a třeba v nějakém časovém rozmezí? No úplně jsem vás neslyšela, což je asi moje vina, protože... Jo, pardon, tak já zkusím mluvit trošku víc. Jasně, já jsem se chtěla zeptat, jak to vidíte do budoucnosti s elektrifikací a jak vidíte vlastně přechod z fosilních paliv na nějaké náhradní zdroje a jestli je to do budoucna nějak možné a pokud jako v nějakém rozmezí časovém. No, ono to bude nutné, protože ta fosilní paliva, ne že by úplně došla, ale přestanou být tak dobře dostupná, jako jsou dneska. V Evropě je to ještě naléhavější záležitost, ne? Hlavně kvůli omezování vlivu člověka na klima, ale kvůli tomu, že Evropa prakticky na svém území už fosilní paliva nemá. Je třeba co se týká ropy z 90% závislá na jejím dovozu a tahle ta závislost se nijak zvlášť nemění, závislost na plynu roste. Jaké to může mít řešení? Musí nám pomoci, a nebude to rychlé, výzkum, vývoj, inovace. Je třeba se naučit ukládat elektřinu, protože elektřinu umíme vyrobit a budeme umět vyrobit z velmi různých zdrojů. Ona je na tohleto, právě protože to není primární zdroj, tak je na tohleto velmi šikovná. A na druhé straně ona umí nahradit fosilní paliva například v dopravě. Ale bude k tomu mnohem delší cesta, už to vidíme, než ta původní očekávání naznačovala. Dobrý den, já bych se rád zeptal, jestli se dají stávající jaderné bloky, které jsou právě chlazeny tou vodou, nějak přebudovat právě na to chlazení vzduchem a případně, jak by to bylo finančně náročné, anebo jestli se tady musí vyloženě už tak stavět. Dalo by se to. To je prostě náhrada těch chladicích věží stávajících jinou technologií, ale tam je velká otázka, jak velkou část své životnosti, když to takhle, nebo provozní životnosti, ty bloky ještě mají před sebou, aby se to zaplatilo, ty chladicí věže jsou. I ty klasické mokré jsou velmi drahá věc. No.
Dobrý den. Nedávno vláda schválila klimaticko-energetický plán České republiky, který vlastně určuje zdroje, duším, do roku 2030 nebo možná i 50. Máte, prosím, nevím, jak moc jste s ním obeznámena, respektive jestli vnímáte, že je realistický a jestli nebude ta energie prostě scházet. Ten národní klimaticko-energetický plán je velmi dobře zpracovaný, ale jako všechny strategie v České republice má jednu takovou drobnou vadu. My umíme psát strategie a neumíme je realizovat, tak já doufám, protože ten NKEP je opravdu rozumný, že se to zlomí. Zrovna na tom NKEPu by bylo hezké, kdyby se to zlomilo. Já jsem se, myslím, že to bylo před 2 lety, náhodou ocitnul na konferenci v Olomouci, kde ČES popularizoval svůj teplátor. Byli v tom takový jako velmi optimističtí, vykládali to v duchu jakoby teplátor do každé rodiny nebo spíš do každého sídliště. Nebojím se toho, že by se to nezvládlo technologicky, ale jak to vidíte s fyzickou bezpečností takovéhohle, řekněme, mini jaderného zařízení ve spoustě lokalit v České republice? Tak počkejte, já to začnu odkrajovat po kouskách. Teplátor je takový, bych řekla, utopistický projekt vědců z Českého vysokého učení technického Západočeské univerzity. ČES s tím nemá co společného. A dokud tady bude mít někdo rozum v tomhle státě, tak teplátor bude projektem, na kterém se studenti spoustu věcí naučí spočítat a naučí se spoustu konceptů, ale to je nerealizovatelný prostě. Využít současné vyhořelé palivo, tak jak to ten teplátor předpokládá, je nesmysl. Nikdy na to nebylo myšleno, nebo zamýšleno, lépe řečeno, to vyhořelé palivo, a z hlediska stavu pokrytí jednotlivých palivových proutků o něm autoři tohle krásného snu nevědí vůbec nic. Takže teplátor si odškrtneme, to ne. Ale zobecníme to. Vy jste možná směřoval k tomu, jak by to vypadalo s fyzickou bezpečností libovolného malého reaktoru v nějaké komunitě. No ty reaktory, které by sloužily pro lokální výrobu, distribuci elektřiny, ale zejména tepla, už jsou koncipovány tak, že ta fyzická bezpečnost je v podstatě inherentní. To znamená, oni jsou rozměrově velmi malé, velmi kompaktní, aspoň ty projekty tak vypadají, pardon. A tím pádem já bych si s tím úplně velké starosti nedělala. Co mě by dělalo starosti, je ta ekonomika. Protože když by někdo reálně zvážil, zatím to nikdo neudělal, jak pro zemi s tak robustní infrastrukturou pro přenos distribuce elektřiny se vyplatí ta decentralizace zdrojová těch malých reaktorů. Oproti tomu, že budeme svítit, topit, nabíjet auta elektřinou z těch velkých, já to zatím nevidím teda. Ale nemám proto žádný, je to prostě takhle, můj odhad, nemám proto žádný solidní podklad. Dobrý den, moc krát děkuji za zajímavou přednášku. Chtěl bych se vás zeptat na termonukleární reakci, termonukleární technologii. Ono už se asi posledních 60 let říká, za 20 let to bude. Tak co myslíte? No tak buďte si jist, že za 20 bude let to za 20 si let. Budeme asi říkat, že za 20 let by to mohlo být. Ale aby to neznělo tak cynicky, za posledních 50 let se udělalo spousta práce.
za nějakých 5 až 10 let se už konečně rozběhne ten 500 megawattový termonukleární reaktor v Kararaši, onen ITER, který ukáže, jestli fakt je technicky a ekonomicky života schopné vyrábět teplo pro výrobu elektřiny, to ještě nebude elektrárna, teplo pro výrobu elektřiny tímto způsobem. 500 MW to už je slušná elektrárna, ale ono tomu ITERu bude zbývat ještě veliký kus cesty. Udělat z toho tu elektrárnu. To znamená vyvést ten tepelný výkon a využít ho. No ale já už se toho nedožiju, takže se dopustím prognózy, že někdy v poslední čtvrtině tohle století by tady ty elektrárny mohly být. Chci se ještě zeptat, jaké argumenty mělo Německo pro uzavření jaderných elektráren? To byla velmi dlouhá cesta. Těch důvodů tam byla zcela jistě celá řada, ale já uvedu aspoň ty, které já považuji za rozhodující. Ten první je to, že německá ekologická hnutí v 70. letech minulého století se začala etablovat na boji proti jaderným zbraním. To je něco, co u nás jsme neznali, možná také proto, že Německo skutečně mělo a má jaderné hlavice na svém území. V každém případě, jakmile přišly ty první dohody tehdejšího Sovětského svazu a Spojených států a začaly se ty arzenály jaderných zbraní snižovat, což se posléze přednedávnem zastavilo, ale budiž to není předmětem té úvahy o tom, proč Němci utekli od jaderné energetiky, aspoň pro tuto chvíli nebo pro toto období. A tím pádem tam vznikla taková past na naši pravou mozkovou hemisféru, která spojila, a byl to krásný marketingový tah od těch ekologických hnutí, jadernou elektrárnou s jadernou bombou. Moc jim to nevycházelo, protože Němci jsou velmi technicky, inženýrsky vzdělaní, stejně jako my, konec konců máme stejné základy. Ale přišel Černobyl a to, že jaderná elektrárna nevybuchuje, bylo vniveč. Ono to sice s jadernou bombou nemělo co dělat, ale ten výbuch páry a vodíku na čtvrtém bloku černobylské elektrárny byl spektakulární. Tím se to rozhýbalo. Bylo dohodnuto první koalicí sociální demokraté, zelení, tehdy premiér Schröder, že Německo postupně od jaderné energetiky ustoupí, protože 65% Němců potom Černobylu začalo říkat, podívejte se, my se těch jaderných elektráren bojíme, nám se oškliví a vy, politici, nás jich zbavte. 65%. 65% potenciálních voličů. No takovouhle společenskou objednávku neodmítnete prostě, zejména ne v dnešním světě. Takže byl dohodnut Atomausstieg někdy v roce 2002 s tím, že ty elektrárny by měly být zastaveny všechny po 35 letech provozu, všechny. Německý průmysl s tím byl velmi nespokojen, protože si dovedl představit, jak to zacvičí s cenami elektřiny. Takže když pana Schrödera vystřínala paní kancléřka Merkelová, tak byl dohodnut, sice to pořád bylo postupné odstavování, ale ty poslední bloky měly jít z provozu až v roce 2035. A přišla Fukushima.
A bylo to tady znova. A ta dohoda byla 2022, poslední bloky z provozu. Přišla ta hra s plynem a volatilita cen elektřiny a plynu, ale přesto v dubnu tohle roku poslední tři německé bloky byly odstaveny. Nebyly tam žádné bezpečnostní důvody, žádné technologické důvody, ty bloky byly stejně dobré jako ty naše, nebo kterýkoliv jiný na světě. Ale ta společenská objednávka hraje roli. Dobrý den, předem děkuji za pěknou prezentaci a dotazy mám dva. První, s plánovaným prodlužováním životnosti Dukovan se uvažuje nebo otevírá otázka výměny parogenerátorů. Zda to vidíte jako reálný, anebo jestli třeba na nějakém jaderném bloku už taková akce realizovala. To je první otázka. A druhý dotaz je, jak jste optimistická co do dodržení termínu s výstavbou nového jaderného zdroje. To se třeba nemůžeme těšit na něco, co teďka se potýkali Mochovce. Nebo zda skutečně ten rok 36 by mohl být reálný. Děkuju. O parogenerátorech se uvažuje jako o vyměnitelné části té jaderné elektrárny. Příklad realizace poměrně úspěšné je Krško ve Slovensku, kde ten parogenerátor byl vyměněn. Máme ze Spojených států, ale z poslední doby několik příkladů neúspěšné realizace. A ČES dělá všechno pro to a nic nenasvědčuje tomu, že před uplynutím těch 60 let by bylo třeba ty parogenerátory měnit. Tam otázka chemických režimů a otázka odluhu, odkalů a podobně hraje obrovskou roli a ČES si je vědom toho, že by to bylo tak strašně drahý a tak strašně logisticky náročný, že je lepší věnovat více času a financí tomu, aby se ty parogenerátory udržovaly fit, když mi to takhle dovolíte říci. Počet zaslepených trubiček kvůli netěsnostem je velmi nízký na těch parogenerátorech. Jo, vidíte to. No jo.